Krásný den, já vás vítám u nového videa. Hrozně moc jste si psali o nějaké tipy na dárky. Já jsem se letos rozhodla, že to udělám trošičku jinak než minulý rok, kdy se vám prostě ukazovala už nakoupené dárky většinou přímo prostě fyzicky. A je teda pravda, že už je konec listopadu, ale já mám dobrou polovinu dárků, možná ani ne koupených teprve, což pro moji duši, která má všechno už ideálně v září hotový, je letos nějaký náročný. Ale hold, to tak je. A já pořád ještě tak nějak se rozhoduju, který ten dárek je ten pravý. Ale sepsala jsem si takový seznam různých nápadů, co mě napadly, co reálně buď kupuju, nebo co by se dalo koupit, co si myslím, že třeba mě osobně by i potěšilo a tak dále. Samozřejmě tradiční dárky, které se teď dávají, různý poukazy kamkoliv, nebo peněžní, nebo poukázky na pobyt, poukázky na masáž, na služby a takhle. Já si myslím, že to je zrovna tohle taky super dárek. Ale tohle vám říkat nebudu, protože to by jsme tady byli do zítřka, kdybych měla vyjmenovat poukaz na cokoliv. Jsme spíš u takových fyzických dárků, řekněme. A já se přiznám, doufám, že vás to nenaštve, ale neseřadila jsem si to nějak jakože pro děti, pro dospělí, pro chlapy, pro ženský. Takže to tak jako za sebe budu chrlit. Když budu k tomu mít nějakou připomínku, tak vám určitě to komentuju. Protože většinu těch věcí jsem si tam napsala z nějakého konkrétního důvodu. Tak, jdeme na to. Tak jsem se podívala na svůj seznam a ten seznam začíná opravdu zajímavě. A to pomalý hrnec, horkovzdušná fritéza, toustováč, co tu mám, robotický vysavač, žehlička na vlasy, kulmofén, epilátor. Takže teď jsem vyjmenovala několik dárků, ale tohle jsou podle mě super dárky. Pokud víte, že někdo touží po pomalém hrnci, kupte mu ho. Po pekárně, dřív to byla strašně moderní záležitost, myslím si, že i teď částečně se to zase vrací. Co je rozhodně teď populární, je ta horkovzdušná fritéza. To si myslím, že potom osobně bych toužila i já, se přiznám. Různý prostě přístroje, pomůcky na vlasy, kulmy, žehličky, fény šetrný, ty kulmofény, toho je teď tolik. Epilátory, jako mně to přijde, pokud víte, že vaše žena, vaše dcera, vaše tchyně, nevím, tchyně asi epilátor úplně ne, to bych nedoporučovala, ale myslím si, že mě osobně by třeba takový dárek radost udělal, pokud bych po něm toužila, jo? Pokud je to někdo, kdo prostě má radši nějaké zážitky, tak tohodle asi neoslovíte. Ale myslím si, že dárkem nějaký tý osobní péče určitě neurazíte, zrovna tak třeba jsme minulý rok dávali sonický kartáček a podobně. Jako další tip tu mám hodinky. Já myslím si, že hodinky je taky docela hezký dárek. Jednak i pro dítě, třeba pokud vás čeká první třída nebo druhá, to je fakt úplně jenom vlastně školáka, nebo pro dospělého, pro ženu, pro muže. Pokud víte teda samozřejmě vkus toho dotyčného, u dětí je to asi jednodušší. Jinak hodinky, třeba Eliška letos dostala k narozeninám hodinky, já jsem o tom nemluvila, protože je tak nějak jako testuju chytrý hodinky, hodinky z GPS, aby mohla případně jít sama do školy. Už jsme je teda i využili a zatím jsme teda moc spokojení. Ještě možná chvilinku budu testovat, abych vám případně mohla dát nějakou konkrétní recenzi. A takže hodinky mně přijde jako taky super věc. Samozřejmě do téhle kategorie můžou spadat všechny možné doplňky, na ušnice, na hrdelníky, prstínky, prostě jakákoliv, jakýkoliv šperky, jaký vás prostě napadnou. Myslím si, že doplněk nebo i třeba rukavice nějaký kvalitní kožený nebo pokud víte velikost. Myslím si, že to je určitě opět fajn dárek. Jako další věc, jako další bod. A myslím si, že asi primárně tohle ocení spíš ženy než muži. Je třeba nějaký kvalitní pyžamo. Mě napadlo. Myslím si, že takový kvalitní pyžamo, třeba já mám noční košilku takovou z Etamu a musím říct, že ta je, ona je taková jakoby nahoře s krajkou, pak je to takovej
nevím, bavlna určitě ne, něco umělýho, ale něco neskutečně příjemného. Je to teda spíš letní záležitost, já jsem hrozná zmrzlina, takže v zimě bych v tom nespala. Ale opravdu nějaký kvalitní kousek třeba na spaní, anebo i kvalitní spodní prádlo nějaký, jako a teď nemyslím jako sadu pěti bombardňáků tamhle, já nevím, z Teska, ale třeba svoji přítelkyni nebo kamarádce si myslím i, že by to mohl být jako hezký dárek, nebo teda jako mě by to neurazilo, kdybych třeba dostala nějaký pěkný kvalitní kalhotky, pokud zase opět víte, jakou má ta dotyčná velikost a styl, že jo, abyste třeba někomu, kdo nesnáší tanga, nekoupili tanga a podobně, no. Co mě napadá jako další dárek a co třeba dostal manžel minulý rok, jsou sluchátka. A letos je pravděpodobně dostanou minimálně 2 až 3 děti sluchátka bezdrátový, protože jsme měli vlastně doteď klasický drátový sluchátka, měli děti. A už se nám nejednou stalo, že si ten tablet schodili díky tomu, že zavadili o ten kabel. Teď má Adámek sluchátka po manželovi, takový šíleně starý, který jsou fakt na rozpadnutí, ale jsou bezdrátový. A díky tomu jsem se přesvědčila, že opravdu kor pro ty děti, ten bezdrát, že je super. Takže za mě, a co je dárek, který já mám v košíku a budu ho objednávat, jsou bezdrátový sluchátka. A zrovna tak si myslím, že to je zase dárek. Jak pro ženy, tak pro muže, tak pro děti. Že tohle je takové. Myslím si, že zase já mám ráda takový ty praktický dárky, mám ráda i nepraktický, ale hlavně ty praktický. Další věc, kterou si myslím, že můžete některým typům lidí, jak žen, tak mužů, a hlavně si myslím teda, že žen, udělat je třeba nějaký kvalitní, krásný diář. A myslím si, že teď se toho prodává strašně moc, všude je moc. Já vám nebudu dávat žádný konkrétní tip, protože já osobně, i když se mi to strašně líbí jako teenager nebo jako na výšce jsem to prostě používala od Fila, myslím, že se to jmenovalo Filo, nevím, nějak takhle, tak jsem měla diář, ale od jisté doby, kdy potřebuji synchronizovat ty události i s manželem, tak zkrátka je nejlepší kalendář v telefonu. Ale myslím si, že tohle z toho nějakým milovníkům diářů a těchto věcí by mohlo udělat určitě radost. Co by určitě nějakému muži mohlo udělat radost a co si myslím, že taková je stálice mezi dárkama pro muže, je nějaký dron. Nevím teda upřímně, jestli tam nejsou teď nějaké jako omezení, kde se může natáčet a tak dále. Nechci vůbec do toho zabíhat, ale jako chlapská hračka určitě super dron. Já jsem minulý rok, já jsem vám to říkala, myslím, v jednom uklízecím videu v komoře. Já jsem minulý rok koupila manželovi k Vánocům Lego pro dospělí. Star Wars, Van Rider, něco takového, ježišmarja, já jsem v tom úplně marná, kdyby mě manžel slyšel, jak o tom mluvím. A nevím ani, jak se jmenuje ten největší záporák z celý Star Wars, ta, která se na mě minimálně zle podívá. Ale vy určitě víte, kterýho myslím. No a i přesto, že dárek super ocenil, že prostě nápaditost a tak dále, tak jak už jsem říkala v tom videu uklízecím, tak prostě to má tolik dílků a že zhodnotil, že prostě tady nemá jako ten prostor to postavit. Nevím, jestli to není částečně výmluva, každopádně pak se někde taky dočet, že tyhle ty věci budou mít jednou velikou cenu, některý už mají teď. No takže máme krabici prostě schovanou a já ale teda věřím, že jednou si to postaví, že to nebude jenom v krabici, protože by mě to upřímně asi mrzelo. Co je taková věc, co je takový tradiční dárek, který já osobně dělám babičkám, jsou kalendáře s fotkama dětí. Ne všechny babičky to ocení, takže bych se předem možná trošku jako informovala, protože u nás je to zrovna tak. Několik babiček jsou z toho nadšený, některé nejsou nadšené, některé o to nestojí. Myslím si, že to není zas úplně tak levná záležitost, aby člověk toho nechal udělat mraky a hlavně pro lidi, kteří o to nestojí. Takže to je jeden z dárků, který jako určitě neřeknete, wow, to je super nápad, protože tohle dělají všichni. Ale je to opravdu dárek, který dělám každoročně a který každoročně má
úspěch. Můžete si udělat i třeba kryt na mobil s fotkou dětí a tak dále. Tam těch variant je mraky a určitě se můžete podívat na spousta různých značek. Já jsem třeba osobně, a teď jako to není vůbec žádná spolupráce, jo, ale od začátku objednávám od 24print.eu něco takového a tam já jsem teda s těma kalendářema byla vždycky spokojená. A rovnou tam objednávám i vánoční pohledy, protože vždycky tradičně chodíme takhle na podzim na vánoční focení a jednu z těch fotek pak vyberu a udělám z nich pohledy a pak je rozesílám po rodině. Takže vždycky objednám ty kalendáře, k tomu ty pohledy, k tomu i ty fotky, abych se mohla dát do rámečku. Mám vystaráno. Další tradiční věc, co se u nás kupuje a co vlastně tvoří možná třetinu letošních dárků od Ježíška, tak jsou různé doplňky stravy. Jak na klouby, tak celkově vitamíny. Prostě tady tyhle ty věci, které třeba stojí 1000 korun, co si babička nebo dědeček prostě nekoupí, protože mají pocit, že za to nechtějí vyhazovat peníze, tak to my tradičně, už bych skoro řekla, že se to dědí z generace na generaci, tak my takovýhle dárky dáváme. A myslím si, že pokud najdete dárek, který by ten obdarovaný chtěl, ale nechce si ho koupit kvůli penězům, tak myslím si, že to je úplně super ten konkrétní dárek. Že to jste úplně narazili na to, co přesně ocení. A tohle to si myslím, že je jedna z věcí, že si třeba člověk nechce dopřát nějaký lepší ty doplňky stravy, a šetří na sobě, ale když to dostane, tak je za to rád. Což mě přivádí takový oslý můstek, jak je velmi kvalitní kosmetice. To je něco, co si myslím, že jaká žena taky ocení. Ne každá máme na to si koupit krém třeba denní za 1000 korun. Prostě jo, nemáme. Takže někdo si pak koupí za 100, tamhle DMku nebo nevím kde, to máte jedno. Každý koupíme si to, na co máme. A když někomu chci třeba já udělat radost, nebo v minulosti, když někdo chtěl udělat radost, tak jsem ty dotyční obdarovala nějakou dražší kosmetikou. Letos to bude dražší denní krém a protože se teď jako tak nějak víc zajímám o tu péči o pleť, řekněme minimálně z hlediska vrásek a těchto věcí, abych stále vypadala mladá, což se mi asi bohužel nepodaří, ale tak jako nechci manželovi dělat úplně ostudu, tak vím, že třeba krém s faktorem nebo vůbec ochranný sluneční faktor, SPF-ko, je důležitý prostě komplet celý rok. A myslím si, že někteří členové rodiny tohle vůbec neví, nebo se o to nezajímají, a tak jsem se rozhodla obdarovat jednoho člena rodiny dražším krémem s faktorem. Takže to si myslím za mě teda a věřím tomu, že toho dotyčního to potěší. Takže určitě nějaká kvalitní kosmetika. A opět, zjistěte si, nebo myslete na to, jestli ten člověk vůbec něco takového použije. Kdybych já třeba koupila babičce, já nevím, odličováč nebo nějaký pleťový sérum, člověku, který se sotva namaže krémem, tak jsou to samozřejmě vyhozené peníze. Takže ne čistě klapky na oči, ano, tohle je super, to mě by se líbilo, tak to koupím babičce. Tak prostě člověk musí na to kouknout ze všech stran. Protože třeba moje babička, když dostala nějakou kosmetiku, tak si ji vystavila na poličku a tam byla tak dlouho, dokud se neskazila a nehodila se do koše. Takže takhle přesně si to nepředstavuju, aby dopad dárek. Další stálicí jsou knížky. Knížky kupuju strašně ráda. Kupuju nejradši asi tchýni, která má ráda takový ty thrillery, kriminálky, Nezba máme rádi, já sama to mám ráda, i když teda už nemám tolik často číst. Takže v podstatě on snad plodí jednu knihu za druhou každý rok, takže většinou vždycky na Vánoce koupím ten nový díl. Zrovna tak ráda kupuju i dětem v knihkupectví. Já myslím, že jsem minulý rok natáčela video dárky z knihkupectví, kde prostě bylo všechny možné různé dárky, co mě napadly. Kde jsem kupovala i třeba to vodní malování, nebo takové omalovánky s prstovýma barvama,
A to jsou třeba super, super dárky. Tomáška to ještě teď baví, ty vodní omalovánky. Buď máte takový pero, anebo normálně štětcem smáčíte papír vlastně a objevuje se vám tam ten obrázek. Takže to si myslím, že se dá vybrat jak pro malý, tak pro velký, jak pro chlapy, tak pro ženský, prostě napříč generacema i pohlavím. Opět zase člověk musí myslet na to, jestli toho dotyčného to vlastně baví tyhle věci nebo ne. Myslím si, že i zajímavý dárek by mohl být třeba nějaká luxusnější, jakoby manikura. Taková ta, jak se mu říká, kazeta, takový to pouzdro, kde máte kvalitní nůžky, pilníček a tak, to si myslím, že by taky mohl být jako docela hezký dárek. Pokud máte v rodině i třeba nějakou vášnivou kuchařku nebo vášnivýho kuchaře, tak si myslím, že určitě nevadí nebo ho neurazí třeba nějaký hodně kvalitní kuchyňský nůž nebo jakýkoliv nástroj do kuchyně, pánev, hrnec, nevím, co mě teď napadlo. Ale ten nůž mě přijde, je něco, co fakt užíváte denodenně a že by to toho dotyčního mohlo potěšit. Já jsem třeba svýho času si přála kvalitní takový kuchyňský nůžky, kterýma vlastně můžete nastříhat kde co, včetně i kuřete. A ty mám a drží mi a myslím, že mi budou držet roky. Když bych to převedla třeba na dárek pro dítě, tak si myslím nějaká kuchařská čepice se zástěrkou. To si myslím, že je něco třeba, po čem moje děti toužejí. A z čeho jsou vždycky nadšený, když se můžou oblíknout jako kuchaříčci. Pokud máte kolem sebe nějaký velký nadšený sportovce, tak si myslím, že určitě neskazíte ani nic třeba nějakýma kvalitníma legínama pro ženu, třeba kvalitní nějakou podprsenkou nebo jakýmkoliv takovým nějakým doplňkem sportovním. Třeba boty se asi špatně jako kupujou, to si myslím, že je potřeba si zkusit. Ale třeba legínama bych řekla, že skoro nic neskazíte, pokud teda budete znát velikost. Takže i nějaký třeba nebo nějaký šátek na běhání, ledvinka na běhání, nějaký takový doplněk ke sportu. Další věc, co si myslím, že by mohla někoho potěšit, je třeba peněženka. To je opět jak pro muže, tak pro ženy, tak i pro děti. Třeba Elenka je vášnivá sběratelka peněženek. Akorát pak chudák neví, v který ty peněžence má mít ty peníze. Ale jinak třeba to je zrovna dárek, který mě by potěšil. Pokud by to ovšem byla peněženka podle mých představ, nebo minimálně ten styl. Protože někdo má rád peněženky takový ty malý, kde vlastně máte peníze přehnutý, někdo má rád zase takový ty veliký, kde má ty peníze narovno. Každý to má jinak a každý má jinou představu. Takže opět, volit takovýhle dárek, pokud víte, že ten dotyčnej, nebo nevím, jestli ho to potěší, ale víte, co vlastně od té peněženky chce, co od ní očekává. A co mě napadlo teďka celkem nedávno, když jsem byla v obchodě, tak mě napadly třeba nějaký kvalitní punčocháče, což je dárek samozřejmě pro ženu, ale myslím si, že kvalitní punčocháče můžou mít spousta různých podob. Nejen opravdu třeba nějaký kvalitní termopunčocháče, kterých žena si může v zimě vzít i mini, pokud teda není jako otužila a nezvládne to v tenkejch, což já bych teda třeba nebyla. Nebo to můžou být i nějaký samodržící luxusní, nebo takový ty, co jsou celopunčucháče, ale vypadají jak samodržící. Jako myslím si, že tohle všechno, nějaký to punčuchový zboží, pokud nedáte nějaký, já nevím, 7 pack černých ponožek, i když na těch taky jako zásadně není nic špatného. Ale myslím si, že to není úplně jako dárek takovej, aby trošičku měl nějaký jako nápad nebo, jak to říct, nějaký trošku šmrnc. Další dárek, který třeba mě osobně by se líbil, ale je to samozřejmě něco, co si člověk musí vybrat ideálně sám. A nebo opět vidět naprosto 100% vkus, či přímo třeba značku nebo typ, tak je parfém. To si myslím, že něco, co člověku, třeba mě parfém vydrží rok. Ale je pravda, že já se voním v podstatě jenom, když jdu někam mezi lidi a tím nemyslím do školky. Takže jenom třeba do práce nebo tak. Takže mě skutečně ten parfém vydrží rok, ale znám lidi, co potřebují parfém měnit, já nevím, po 4 měsících třeba,
jo, že třeba 2-3 klidně za rok vystřídají. Takže tam si myslím, že takový parfém by mohl být určitě taky super dárek. A opět, jak pro muže, tak pro ženy. A třeba Elinka byla úplně nadšená, když k narozeninám dostala voňavky. To samozřejmě nebyl parfém, ale měla jednu z Mini, jednu, myslím, Ledový království, potom ještě měla nějaký Mimoňovou a nějaký ty holky zpívající Lollipops, něco takového. Tak z toho byla úplně odvařená, takže to si myslím, že je taky je super opět dárek pro všechny generace i pohlaví. Určitě si myslím, že je hezký dárek a taky jsem opět už dávala, jsou lístky do divadla, do kina, kdy fakt jako máte třeba cíleně ne takový to vyber si představení a tak, ale opravdu už na konkrétní představení, na konkrétní čas. A nebo ty lístky do kina, pravda, ty nejsou na konkrétní, i když víte, už jsem taky jeden rok kupovala na Silvestra našim přímo lístky do kina a myslím si, že je to taky potěšilo. Dříva Mates jsem hodně dávala jako dárek předplatný časopisu. Myslím si, že to i teď asi pořád frčí. U nás teda už moc ne, protože v podstatě nikdo už u nás nečte časopisy. Ale co ještě nedávno jsme měli předplacený, je to Kouzelný čtení, já doufám, že to říkám správně, kdy vlastně vám přijde knížka od Disney, k tomu postavička a máte k tomu takový repráček. Tu postavičku na ten repráček dáte a přihraje vám tu pohádku, která je v té knížce. Eliška si toho hodně pouštěla na spaní, ty pohádky, a teď, když už umí číst, tak protože si myslím, že jsem o tom už několikrát mluvila, tak jedna z věcí, co má minimálně od pondělí do pátku jako povinnost, je, že něco čteme. Takže postupně čteme všechny tyhle ty knížky a musím říct, že si myslím, že tohle to zrovna jako nebyly vůbec vyhozené peníze, protože ty knížky zajímají i kluky, a Elinka z nich teď čte a k tomu ještě se dá teda pustit audio ta pohádka. Takže tohle je takový případně malý tip. Já myslím, že možná už tohle to zná úplně každý, jo, protože to byla hitovka možná minulý rok, už možná před minulý rok. Ale rozhodně za nás teda super. Další tip, který si myslím, že spousta lidí může ocenit, je třeba nějaká kvalitní termoska nebo kvalitní hrnek, teďka třeba na kafe, na čaj, do zimy. Nebo i pro dítě, já vím, že když byly děti malí a jezdili jsme na nějaký výlety a takhle jako malí, myslím, tak dobře, tak když Eliška byla malá, tak jsem hodně řešila nějakou termosku, v který mi voda zůstane třeba horká, když jsem ji pak třeba musela udělat Nutrilo nebo něco. Takže určitě bych se podívala, pokud si myslíte, že tohle je zrovna ten člověk, který mu chcete koupit dárek, by mohla být tahle cílovka, tak po něčem kvalitním, protože nebo hodně se kupovaly i ty keep cup, doufám, že to říkám správně, ty hrníčky. Taky manžel jeden pode mě kdysi dávno dostal a myslím si, že to taky úplně není marná záležitost. Minulý rok si myslím, že jsem mluvila i o tom, že manžel tradičně dostával k Vánocům dálniční známku, hlavně teda, když byl svobodný. Mně to nejdřív přišlo takový zvláštní, ale čím víc jsem nad tím přemýšlela, tím mi to přišlo geniální. Pokud máte děti ve věku, já nevím, 20, 18 až 25 třeba nebo takhle, nebo i později, to je vlastně úplně fuk, ale jsou to ušetřené peníze, zároveň nedáváte obálku s penězma, dáváte něco hmotného. A tohle je prostě super praktický dárek, takže my kdybychom ho mohli dostávat dál, tak já bych se za něj vůbec nezlobila, protože je to něco, co stejně musíme koupit. Co si myslím, že by mohlo některé ženy potěšit, jsou třeba kvalitní štětce na make-up. Protože si myslím, že kvalita štětce dělá hodně. Myslím si, že tam je hodně poznat, když si koupíte štětec prostě tam někde, nebudu říkat kde, anebo nějaký opravdu kvalitní, třeba kdy stojí jeden štětec 500. Pro nějaký milovnice make-upu a těchto věcí si myslím, že je to zrovna věc, která by mohla určitě udělat radost. Zrovna tak, pokud víte i o nějaký dekorativní kosmetice, tak si myslím, že je to fajn. Já jsem svýho času třeba od Segry dostala
takový ty gelaky si myslím, který se nemuseli zapékat normálně v té lampě. A myslím, že to bylo od Sally Hansen. A musím říct, že to nebylo vůbec špatný. Rozhodně to vydrželo mnohem, mnohem díl než klasický lak. Potom pro ženy opět teda můžete jim dopřát takový ty válečky na obličej. Takový ty masážní, aby jsme byli krásní, svěží a bez mrásek. Opět pokud ta žena o sebe pečuje takhle moc a dopřává si. Třeba svojí babičce bych to asi nekoupila, protože mi asi možná nechápala ani na co to je. Takže doporučuji pro mladý, je to teď zase velký trend. Takže si myslím, že jestli máte v okolí někoho, kdo tyhle trendy sleduje, takže si myslím, že tohle je zrovna jako docela dobrý tip na dárek. Další, řekla bych takový tradiční dárek, je určitě nějaká desková hra. Opět může být pro ženy, pro muže, pro děti. Scrabble, no nevím, máme doma Scrabble, mě to nikdy nebavilo. U nás doma se hlavně hraje Člověče nezlob se, nebo Prší. Ale těším se, až časem s dětma nebo s Elinkou, u kluku to bude asi trošku náročnější, přesedláme na nějakou jinou hru. Já třeba jako dítě si pamatuju, že jsme hodně hráli vlastně s bráchou a se ségrou dostihy. A to mě teda hrozně bavilo, to jsem měla ráda. A vím, že třeba Monopoly jsou dost jako trendy a spousta takovýchhle her. Takže myslím, že deskové hry by měly mít místo v každé domácnosti, takže tím asi nikoho neurazíte. Další věc, což si myslím teda, že asi je spíš pro ty děti, jsou nějaké věci na vyrábění. Teď jsem byla v tom obchodě Teddy, myslím, že se to jmenovalo, a to je prostě ráj pro ty, co rádi vyrábějí. Takže tam bylo všechno možné a myslím si, že kdybych tam nakoupila alespoň tašku prostě věcí, tak by byla úplně šťastná, nejšťastnější. Takže ona speciálně, zrovna ta milovnice z těch věcí, tak pokud máte taky takovou milovnici, tak si myslím, že se určitě podívejte do nějakého obchodu, kde tyhle věci prodávají. A prodávají i přímo sady, kde můžete rovnou něco ukutit konkrétního. Nejen, že koupíte různé věci, ať si prostě podle sebe, ale opravdu z toho vznikne nějaký konkrétní produkt. Co si myslím, že je takovej hezký taky dárek, je nějaká aromalampa nebo aromadifuzér s nějakýma vonejma olejníčkama. To si myslím, že je něco taky opět, co neurazí. Svíčka opět taky. Ještě před pár měsíci bych říkala, že třeba svíčka je dárek, který prostě nechci dostat. Já jsem svíčky nikdy neměla ráda. A až se stala jedna hrozně zajímavá věc, a to, že mi kolegyně vyprávěla, že když je doma na home office, že si u toho zapálí svíčku. Já jako samozřejmě zapalování svíček a děti, prostě pro mě u nás svíčky nezapalujou. A pak jsem si tak říkala, no počkat, a když celý dny sedím doma na zadku sama, většinou, tak proč bych si tu svíčku k tomu nezapálila, když to vypadá to hezky, voní to. Tak jsem to zkusila a musím říct, že jsem docela přišla tomu na chuť. A až tak moc na chuť, že letos poprvé chci teda zapálit tady s dětma ten adventní věnec, o kterém jsem vám vyprávěla. Tak jsem zvědavá, jak to dopadne. Uvidíme, jak vymyslím to, aby se děti neservaly u toho, že třeba teďka první neděli je ta svíčka jenom jedna. A kdo ji zapálí? To ještě jsem nedomyslela, tak to se musím poradit s manželem, jestli má nějaký dobrý nápad. Co si myslím, že pro milovníky třeba čajů, nebo medu, nebo čokolád, taky nějaká třeba dárková sada nebo nějaký luxusní balíček, třeba sypaných čajů nebo různých medů z příchutí. To si myslím, že zrovna třeba můj manžel by ocenil. A nebo třeba teď hodně vidím ty ořechový másla. Myslím si, že tohle je taky takový docela hezký vděčný dárek. A myslím si, že třeba i nějaká huňatá deka nebo televizní deka, nevím, víte, co to je. To je takový jako pytel, kdy se do toho zabalíte, máte volné ruce, můžete si třeba i u toho číst. A nebo i třeba to ložní povlečení, o kterém jsem vám mluvila ve videu, to si myslím, že je taky super dárek. Co já mám ještě vymýšlený pro děti, tak Adámek určitě potřebuje nový baťužek. Takže scháním nějaký baťužek dětský,
Ten, co má, má 10 litrů. Říkala jsem si, že bych vybrala ještě tak nějaký větší malinko. Mám vybraný, předvybraný od Dolu. Dolro, myslím, že se to jmenuje. To má asi 12 litrů. Ale přiznám se, že se mi úplně moc nelíbí ty obrázky. Jo. Ten, co má teď, ten je takový prostě mnohem hezčí. Akorát bohužel, jak ho přerváváme, tak nám tam popraskala látka, tak tam má díru. Takže já letos určitě budu kupovat sluchátka, baťušky, chci koupit flaštičky na pití, jenom zase zvažu, kterou, protože Eliška má teď aktuálně od Alby, ale ona je hodně taková, je úzká a myčce se mi špatně myje, že se špatně vymeje. Ale zase si říkám, že když bych pořídila nějakou tlustší, tak potom těm dětským rukám se to zase hůř drží. Takže vybírám i nějaké flašky na pití, to jsou takové praktické dárky, co bych dětem chtěla koupit. Určitě jsem i vybírala nějaký pěkný pyžamko, že by mohli dostat a potom buď to u nás bude nějaká klasika ve stylu Lego, což dostali teda k narozeninám, takže to asi já úplně kupovat nebudu, ale chtěla bych těm praktickým dárkům koupit i každému nějakou takovou tu pičí čárnu, jak já říkám, prostě něco, co v vozovkách doma stokrát máme, ale vím, že to dítě potom touží, takže v Tomáškovém případě je to třeba nějaký autíčko, u Elinky to může být nějaký 150. Lesk Narty, nebo ten jelení lůj, vypadá to jako hrtinka a podobně. U Rámka většinou kupujeme něco s Mimoněm nebo se Spidermanem, vlastně nezáleží vůbec na tom, co to je, ale že je to tady s těma lhé postavičkama. Nevím, kolik těch dárků bylo, ale myslím si, že spousta. Doufám, že tam třeba padl nějaký nápad, který jste si říkali, jo, tyjo, to bych mohl koupit nebo mohla koupit, tak to bych byla určitě ráda. Já, co se týče dětí, fakt ráda kupuju vzdělávací hračky, knížky a praktické dárky, to kupuju nejradši napříč rodinou. Ale letos ty dětky mě nějak extra super nejdou, protože ty děti toho mají prostě tolik, že prostě nevím, co jim mám kupovat. Úplně zcela na rovinu, nevím, co jim mám kupovat. Tak proto mě napadají takovýhle všechny dárky, praktické vlastně věci, které opravdu potřebujeme. Takže doufám, že se vám video líbilo. Pokud máte vy nějaký neotřelej nápad na dárek, určitě mi ho napište dolů do komentáře. Pokud máte nějaký osvědčený baťůžek dětský, který má minimálně 10 litrů, ale ne zas moc, tak do těch 15, tak mi určitě taky dejte tip. A mějte se moc krásně, já budu moc ráda za like, za odběr, za komentář, třeba srdíčko, nebo cokoliv vás napadne. A mějte se krásně, uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!